Tak já se pokusím využít této příležitosti z jednoho velmi vážného důvodu. Já jsem byla členkou vyjednavačského týmu Pavla Teličky, když Česká republika vstupovala do Evropské unie po tom slavném referendu, kdy ze 77% účasti 51% lidí odsouhlasilo to, že budeme členy Evropské unie. A co to pro nás právně znamená, je zase důležité a opět důležité připomenout. Totiž znamená to, že jsme v článku 10a naší české ústavy odsouhlasili, že mezinárodní smlouvy, i když nejsou přímo transponovány do českého právního řádu, mají přednost před českým právním systémem. A takovouto smlouvou je smlouva o Evropské unii, která ve svém článku 2 a článku 3, to je úplně preambule, říká, že máme různé hodnoty, které jsou samozřejmě rovnost a lidská human dignity, lidská důstojnost, ale na dvou místech článku 3 je jasně zmíněno, že Evropa se bude ubírat tím směrem, který je udržitelný a že hodnoty životního prostředí jsou pro nás hodnotami zásadními. Jinými slovy řečeno, už z tohoto článku 2 a článku 3 Evropské smlouvy lze odvodit, že starost o evropskou udržitelnost a evropské životní prostředí jsou zákonnými normami platnými pro naši zemi. To je pořád potřeba opakovat, protože prostě k tomu jsme se zavázali, to jsme v přístupové smlouvě podepsali. Václav Klaus, když předával přístupové memorandum, tak jasně zdůraznil, že hodnoty Evropské unie jsou našimi hodnotami. Takže je to pro nás právně závazné. Já jsem se stala poslankyní Evropského parlamentu v roce 2004, v době, kdy vlastně šlo o úplně klasické věci z těch našich slavných demokratizačních 90. let. To znamená, že nám šlo o demokracii, o lidská práva, o rovné ekonomické příležitosti, to se trochu zaměňuje s tím volným trhem, a že nám šlo o vládu práva. To trvalo po dlouhé období, šlo o věci měřitelné, počítatelné. Na jejich základě se Evropská unie rozvíjela, přijímala nové členské státy, byla kritériální v těchto oblastech. Já jsem opustila své působení v Evropské unii v srpnu roku 2019, kdy si ještě myslím, že stále ta vláda práva, lidská práva, demokracie a ekonomické příležitosti rovné pro všechny byly klíčovými tématy, tak jak si je pamatujeme po celé to dlouhé období od vlastně vzniku naší demokratické republiky. A musím říct, že se současnou komisí od roku 2020 pro finanční plán 2021 až 2027 a pro stávající situaci, a to je asi to mé první sdělení, je v Evropské unii všechno jinak. Ta klasická témata, která si pamatujeme, rule of law, demokracie, lidská práva jsou samozřejmě přítomná, ale jsou vysoce a hluboce zastíněna základním uvědoměním toho, že Evropská unie se musí a musí zásadně a rychle reagovat na dva souběžné transformační procesy, které v této době probíhají v celém světě, a můžeme se bavit nejenom o Číně a Japonsku, ale také Koreji, Spojených státech, a můžeme se bavit také o Velké Británii, ale můžeme se třeba bavit o nově vznikajících vlastně rostoucích ekonomikách a Indo-Pacifiku. A to téma se úplně změnilo a odsunulo se od těch základních témat, přesunulo se do jedné veliké oblasti, které česky absolutně hloupě říká zelený úděl. A já bych hovořila o zeleném ujednání, ale nejde ani o zelené ujednání, jde o zelenou dohodu. Podle mého slova to deal means dohoda. Ale v Česku se to bohužel oficiálně překládá jako úděl nebo ujednání. Já si myslím, že to správné české slovo je zelená dohoda. Tak a
To není jediný proces, ty procesy jsou dva, ta transformace je dvojaká a je potřeba jí zásadně a vždycky vnímat její dvojakosti, a to je transformace zelená a transformace digitální. Jedna bez druhé nemůže existovat. Je samozřejmě dost složité vysvětlovat, co je instrumentalizace a co není instrumentalizace. Čili jestli ta digitální transformace je jenom pomocí tomu, abychom uspěli v té zelené transformaci, či jakým způsobem to spolu souvisí. Dnes se nebudu věnovat digitální transformaci, ale budu se věnovat zelené dohodě. Tak a odkud začínáme se zelenou dohodou, tak já si možná přesednu, já nevím, jak je to s tou kamerou, jestli mě kamera vidí nebo nevidí, nebo co kamera vidí. Tak a pak, když budeme začínat se zelenou dohodou, jestliže tedy mluvím k členům malých akčních skupin, což věřím, že hovořím, tak si myslím, že to úplně nejdůležitější je uvědomit si, že snad nikdo v naší zemi nemá větší roli než lokální místní akční skupiny. Na nich to leží, na nich to je a bez nich to nepůjde. Proto děkuju Stuž a Dlouhým za to, že je možné vás byť i s nějakým potom posunem času, až si to znova pustíte, oslovit, protože si myslím, že bez úrovně a skutečně velmi, velmi vážné práce na úrovni malých akčních skupin, na úrovni místních komunit a se v České republice v této oblasti mnoho nezmění. A já nevím, jak jste, asi jste všichni hodně informovaní, ale přesto začnu od toho a spíš z důvodu didaktického, abyste věděli, čím se dá argumentovat. A já si myslím, že několik věcí je důležitých a ta první důležitá věc, která je prostě neargumentovat evropskými fakty. Argumentovat jinými než evropskými fakty. Tam někde musíme začít, protože v okamžiku, kdy Evropa argumentuje sama sebou, tak skutečně to není velmi přínosné. Proto já vždycky, když dělám nějaký úvod, tak hledám úvod, kde argumentovat něčím jiným, než je Evropa sama o sobě. Takže ten první slide, který doufám, že celou dobu, co tady tak krásně povídám, vidíte, je prostě úplně jednoduchá věc, která tady vychází z americké laboratoře na Mauna Loa, a která je součástí tedy toho velkého systému amerických laboratoří, která změří na místě, které je na světě k tomu asi nejvíce vhodné, nárůst malých částic a CO2 v atmosféře. A ta křivka je prostě nespochybnitelná. A touto křivkou, což je americká křivka ve spolupráci s NASA a samozřejmě s National Labs, a tedy s národními americkými observatořemi, lze argumentovat v tom, že ať už se budeme bavit o původu přítomnosti malých částic CO2 v naší atmosféře a můžeme zkoumat, jak a odkud a kam, ten nárůst je prostě naprosto nespochybnitelný. Takže je potřeba se dívat i do pramenů, čili tuhle křivku věřím, že všichni znáte, ale prostě doporučuji používat NASA, doporučuji používat NOAA, tak, abyste měli argumentář i mimo to evropské prostředí. Tím pro nás zásadně a nejdůležitějším argumentářem v současnosti je argumentář, který vychází z IPCC, to znamená ze studie Mezinárodního klimatického panelu. Víte, že český reprezentant pan Tolaš z Meteorologického ústavu je zde zastoupen a že vydali tedy svoji šestou zprávu a že v té šesté zprávě udělali takový krásný pokus, kde tu vlastně šestou zprávu a The Physical Science Base a představili také jako zprávu pro policy makers. Tu bych vám velice doporučovala, je to jednoduše vygooglovatelné IPCC Report 6 Policy Makers a vyskočí to na vás. A je to tuším 640 absolutně děsivých stránek o tom, co se v našem světě děje a co jsou prostě hrozby, které nám hrozí. Opět je to mezinárodní panel OSN, nemá to s Evropskou unií společného, Evropská unie si v tom nic nevymyslela, ten report je politicky nesmírně přesně napsán a v zásadě
nám říká jediné, že ta velká představa, kterou všichni máme, že bychom zpomalili to oteplování do roku 2050 na 1,5 stupně, je v zásadě nemožné a už se tam nedostaneme. A zřejmě celé Glasgow, které teďka probíhá, říká to též, protože prostě těch 420 částic na milion skutečně bohužel jsme v tom i covidovém roce jako planeta Země přesáhli. Pro vás, protože pracujete na lokální úrovni, tak si myslím, že je velmi důležité to druhé sdělení, že pouze 2% veškerých vládních prostředků, které se na světě vynakládají. A ať už se bavíme o Spojených státech, o Evropské unii a nebo mimo Evropu, tak Mezinárodní energetická agentura jak si uznává, že pouze 2% všech těch opatření skutečně směřují ke snížení počtu těch 420 ppm, což je strašlivá věc, čili nejde to na té vládní úrovni, neumíme to na státní úrovni, je potřeba se skutečně zaměřit na úroveň lokální. Tak, tady vidíte ta známá čísla, co bychom měli udělat, abychom se dostali na 1,5% a na 1,5 stupně, to znamená, že bychom se měli o 45% posunout z roviny 2010 na 2030, abychom byli nulový v roce 2050. A zase znova i Glasgow naznačuje, že za prvé těch 100 miliard dolarů, které potřebujeme pro to, aby nejchudší a rozvojové země se toho procesu zúčastnili, nezískáváme, ale hlavně, že bohužel přes veškerý mezinárodní tlak, tlak na zejména Indii, ale i jiné státy, které hospodaří v uhelných ekonomikách nebo jako Jižní Afrika, aby přizpůsobili své indikativní národní cíle těm 1,5 stupním, ke kterým se obecně vždycky zavazují, se vlastně neděje, takže zůstáváme pořád na těch dvou, bohužel až 2,5 stupních. Tady je potom taková malinká tabulka, já se omlouvám, že to mám všechno v angličtině překládat, to nedokážu, ale to jsou základní údaje, které jsou opět neevropské, celosvětové, OSN, mezinárodní panel, který jasně říká, co všechno se na světě bude dít mezi tím, když ten první odstavec, a omlouvám se za nedokonalost té tabulky, je 1,5 stupně a ten druhý odstavec je 2 stupně tepla. Jinými slovy řečeno, extrémní teploty vzrostou ze 14 na 37%, tedy celosvětového povrchu v případě rozdílu mezi 1,5 a 2 stupni Celsia. A co se týče nárůstu hladiny, tak je to na 0,87. Co se týče úbytku biodiverzity, tak je to 18% a můžete si to takhle číst. Transformace ekosystému pak, že budeme místo tedy o něch zmíněných 1,5 stupně, kde se jedná o 4%, tak se dostáváme na 13%. A korálové útesy přestanou existovat. A v zásadě v Arktidě každých 10 let budeme bez ledu. A to jsou všechno věci, které nás tak neovlivňují, ale třeba důsledky zdravotní, a víme dneska, že zdravotnictví se stává světovým hitem a všichni se mu chtějí věnovat, tak dojde k velikému posunu v oblastech zdravotnických, dojde velikému posunu v oblasti potravin. A já musím říct, že pro mě jako pro Češku je takovéto datum, které říká, kdy zažijeme ten plný rok, kdy bude tepleji o 2 stupně a už se říká, že jsme ho možná zažili, ale určitě ho opakovaně zažijeme v celoroční ploše určitě do roku 2025, což máte-li zahrádky, máte-li lesy, víme, o čem se bavíme, je 2 stupně, je skutečně děsivý údaj. Takže to jsou všechno údaje, to je rychlá tabulka, která je rychle obsaná, ještě jednou opakuju, IPCC, čili zpráva Mezinárodního klimatického panelu,
Šestá zpráva, která má mnoho a velice složitých podob, ale ta jednoduchá podoba pro nás, pro ty, co se snažíme ovlivňovat politiku, čili pro policy makers, pro blbé, 640 stránek děsivých grafů na to, aby nebylo potřeba argumentovat argumentářem Evropské unie. Tak. A Evropská unie se tedy nachází ve stavu, kdy všechny ty klasické hodnoty a principy, které jsme znali a kvůli kterým jsme vstupovali, a se jich nezbavuje, ale podřizuje je zcela novému světu, a to je tomu, že to první a klíčové je, abychom minimálně v Evropské unii, ale samozřejmě v jejím okolí a pokud možno celosvětově jako jeden z klíčových hráčů dohromady s Čínou, Spojenými státy, ale třeba také onou zmiňovanou Indií a oblastí Indo-Pacifiku, způsobili, aby ta změna klimatická, čili ten nárůst skutečně byl, a teď už je to hrozný to říct, ale už se nebavíme o 1,5, ale o 2 stupních, protože těch 1,5 stupně se zdá být prostě v těch jednáních nedosažitelných. To je takový rychlý sumář z toho, co se zdá. Tak a teďka v Evropské unii, tak jako na celém světě, jsme byli zasaženi čínskou chřipkou, která nám dala strašlivě zabrat. Možná, že v Česku její ekonomické dopady, její finanční dopady jsou srovnatelně ještě velice mírné s řadou okolních a ostatních států. Nicméně to, co je důležité si uvědomit, je, že když se najdete, a když máte doma opravdovou krizi, ať už se to týká vašeho manželství, vaší situace, vašich dětí, tak ta představa, že budete pořád myslet na ty dlouhodobé peníze, které jste si kdysi, když jste byli v dobrých letech, plánovali, ta ze světa mizí. Proto Evropská unie v zásadě udělala, já bych řekla, téměř dost ošklivý, ale nesmírně prospěšný trik. Totiž pochopila, že členské státy mají krátkodobé problémy a že politici budou dělat krátkodobá řešení. Že budou brát peníze tam, kde je možné použít k absolutnímu, okamžitému a rychlému záplatování. A protože ty členské státy ty prostředky dneska už vlastně nemají, tak Evropská unie poprvé ve své historii vstoupila k tomu, že si na zásadě systému zelených akcí, budu o tom mluvit později, učila ohromné finanční prostředky. A ty finanční prostředky by si nemohl půjčit na této úrovni, v této bonitě, žádný menší hráč než právě 460 milionů Evropanů se stále ještě největší ekonomikou světa. Kritéria, která přišla proto, aby si Evropa tuto zelenou emisi těch zelených akcí mohla dovolit, jsou nesmírně přísná. Nicméně Evropská unie se rozhodla jako taková, že si ty prostředky půjčí. K tomu také svým investorům předvedla několik základních věcí, že navyšuje svoje základní jmění, které je dáno příspěvky národních států. Vždycky to bývalo 1,06, 1,07. Nyní je rozhodnuto, že ty naše vlastní prostředky, takzvané own resources, budou 2% HDP členských států. To je veliký posun. A právě proto, že se zvyšují tyto prostředky, zároveň také se zvyšují ty původní příjmy, které byly v zásadě z celní unie a z tarifů, ale dneska budou právě protaženy i o ty zelené prostředky, jako je karbonová daň, jako je karbonové přeshraniční ujednání a jako jsou samozřejmě emisní povolenky. To všechno dává velikou finanční garanci tomu, že Evropská unie do roku 2050 bude schopná ty půjčené prostředky vrátit. Takže najednou se v Evropské unii objevila veliká masa peněz, ale mají jeden velký problém. Je je potřeba utratit pokud možno strašně rychle, v zásadě do roku 2026 nebo do roku 2030. A to jsou ty prostředky, které Evropská unie dává státům a říká, vy státy teďka nemáte peníze, vy máte veliký problém. Ale my vám tyto prostředky půjčíme, když ale dodržíte to, že je nerozplácáte na okamžitý záplatování rozpočtových potřeb, ale budete pokračovat v té transformaci a budete investovat.
čili jsou to investiční prostředky. A v tom je ten vlastně největší trik, že právě vlastně Unie využila té krize proto, aby vlastně místo okamžitých záplat rozpočtů napnula ten provaz a řekla státům, ano, dostanete na ten slíbený fond nové generace, ale za těch předpokladů, že ten fond půjde tou investiční cestou, čili že to nebude rozpuštěno do okamžitých covidových programů. Ta kritéria jsou velice složitá. Já tady mám jedno číslo, které si můžete v té angličtině přečíst, a to je 2000 trilionů current prices. Je tam zmíněna ta částka těch 2%. A z toho přichází ten celkový balík, o němž jsme všichni slyšeli. Vlastně fond na Resilience and Recovery, RRF, na odolnost a znovu obživení ekonomiky, který je 807 miliard eur na 27 členských států je ohromná finanční částka. Tato finanční částka je k dispozici a jak jistě víte, tak naše republika už z ní čerpá v současné době 13 miliard euro, které budou postupně přicházet do naší země. Podstatná část pro ty, když se bavíme o té zelené transformaci, je, že celý ten balík, a tam jsou ještě další části, jako je vzdělání, jako je vědecký výzkum, programy, jako je Horizon a jiné, tak to zahrnuje nutnost, že 37% všech těch peněz, které budeme jako členský stát dostávat, a já jednoznačně říkám, že nevidím absorpční kapacitu v této zemi, a jestli vidím, tak ji vidím na místní a lokální úrovni. A tady je to místo, kde ta místní akce je tak strašně důležitá, protože jedině místní akce dokáže navýšit absorpční kapacitu našeho státu jako celku. Ministerstva to nedokáží. Otázka je, zda to dokáží regiony, ta je, myslím, velmi, velmi závažná. 37% těch peněz musí jít na zelené investice. A jsou to investice a není to snížení DPH na energie, budeme o tom mluvit dál. Čili vlastně ta schopnost, abychom vůbec ty peníze, které přijdou do České republiky z toho postcovidového aranžma, těch 37%, který musí být z toho zelených, abychom je dokázali investovat, bez lokální úrovně tato investice možná nebude. Tak a tady je ta diskuse o těch finančních prostředcích, kde na to Evropa vezme. Evropa udělala sadu velmi závažných finančních kroků. Je to poprvé ve svých dějinách, co se půjčuje enormní finanční částku. Nicméně se ukazuje, že teda Evropa je nejenom prime donor, ale také prime investor, takže vlastně tak, jak jsou nastavena i pravidla Evropské centrální banky a Evropské investiční banky a Evropské banky pro rozvoj, zůstávají v těch kritériích AAA, takže Evropa skutečně ty peníze sehnala a skutečně je umisťuje. A poprvé, a to vám nechci tady dělat kázání o finančních pravidlech, je tam velice přesný benchmarking, takže ty peníze půjdou do členských státu postupně a jenom proti plnění. Oproti tomu číslu 37% na zelený deal je tam další 20%, které jsou určeny k digitalizaci. Já se o té digitalizaci zmíním jenom proto, že v zásadě v tento okamžik umíme i jako Evropa, i jako svět, i jako náš stát na základě dostupných údajů, čili dát modelovat situaci někde do roku 2030 a post. Víme, kde chceme být v roce 2050, ale vůbec zatím neumíme namodelovat situaci v roce 2040. A abychom byli schopni z dostupných dat všech možných zdrojů namodelovat situaci pro rok 2040, potřebujeme neuvěřitelné množství datového sběru, datové analýzy a velké datové analýzy. Proto druhých 20% z toho celku, které dostaneme, musí na datový sběr. Tak a teď se dostávám k zelené dohodě jako takové. Prosím vás, toto je moje soukromá tabulka, kterou já jsem si spáchala, abych se to mohla učit. Takže části jsou česky, části jsou anglicky. Je to takové hodně jednoduché a zjednodušení, ale myslím, že vám to bude dávat nějaký smysl. Ta první oblast, o které vlastně se
už jsem hovořila a o kterou je nutné se vlastně zmínit, je skutečně ta oblast finanční. A v ní největší význam hrají emisní povolenky. Vy víte, že ten emisní systém funguje, že je nějak zaveden a shodou okolností pro mě ne úplně pochopitelně, ale toto prosím je moje soukromá poznámka. Česká republika v současnosti rozporuje systém fungování emisních povolenek ve svém základě. A to se nebavíme právě o tom druhém novém pilíři fungování emisních povolenek, kam by měla teda přijít námořní doprava, letecká doprava a doprava obecně. Nicméně v tento okamžik je to tak, že v zásadě zůstává nedotčený nebo zlepšený ten současný systém fungování emisních povolenek. Tam je otázka ceny, otázka množství, nechci tady zacházet do detailů, je to velice složitý systém. Významné je, že v současnosti se vlastně netýká o něch proskribovaných odvětví, jako je letecká doprava, kde jsou emisní povolenky bezplatné a jako jsou ty velké lodi, které pořád vidíme někde na obrázcích, které tvoří určitou uhlíkovou stopu, tak i ty lodi, i ta letadla přijdou o bezplatné emisní povolenky a lodi budou zahrnuty do nového vlastně celého pilíře. Jehož náběhová část je do roku 2026, poté tedy budou fungovat emisní obchod i pro oblast dopravy. Tím máme poskytnuty ty klasické, tím máme pokryty ty klasické pořadatele, ale to, co je strašně důležitý, je, že jsou odvětví, která v zásadě v tento okamžik nejsou zahrnuta do emisních povolenek, a to je ta řádka 2, kde se musí rozvinout nový systém, kterému se říká tedy effort sharing regulation, a to znamená, že se musí regulovat i ta odvětví, která zatím nejsou zahrnuta v emisních povolenkách, a to je zemědělství, a to je tedy ona zmiňovaná doprava, ale je to také výroba cementu a je to také stavebnictví například. Takže se velikým způsobem mění ten emisní obchodní systém a v zásadě jde o to způsobit, aby ty cena těch povolenek a množství těch povolenek opravdu odpovídaly aktuální situaci na trhu. Jsou to velice složité finanční mechanismy, ale jsou v současné době ustanovovány. Mluví se tady hodně o té naší pozemní dopravě, na rozdíl tady od letecké a námořní dopravy. Tam zmiňují rok 2026 jako klíčový rok pro náběh vlastně celého zdražení nebo celého jako vyrovnání emisních nákladů způsobených pozemní dopravou, a to se neprojeví tím, že to bude platit každý jednotlivec, který jezdí autem nebo na koloběžce, ale bude se to jaksi promítat do ceny paliv, která tím způsobem nesmírně vzroste, a je potřeba opět na místní úrovni si jasně uvědomovat, že cena paliv pro automobilovou dopravu bude úplně vypadat jinak v roce 2026, než vypadá dneska. Samozřejmě, že to dopadne na zemědělskou výrobu, že to dopadne na velkou přepravní na velký přepravní průmysl, na malou kabotáž a všade. Nicméně to je další ohromný finanční zdroj. No a ten poslední finanční zdroj, kterému já sama nerozumím a čekám, až mě to někdo vysvětlí, je ten zdroj, že když si budeme ulevovat tím, že to teda přestaneme vyrábět v Evropě a budeme to dovážet z mimo Evropy, tak na zboží, které bude vznikat, které bude uhlíkově nákladné a bude dovezeno do Evropy, bude uvalena vlastně přeshraniční karbonová daň nebo vlastně přeshraniční uhlíkový poplatek. Všechny tyto zdroje, emisní povolenky v nových odvětvích, včetně tedy pozemní dopravy, včetně stavebnictví, výroby cementu a včetně toho přesunu přes hranice, jsou všechno na té zdrojové části, čili to jsou peníze, které Evropská unie počítá jako příjem, nikoli jako výdej.
Druhou, a tou asi pro naší zemi úplně nejklíčovější oblastí, je energetika, ve které dojde k zásadním změnám. A vy všichni víte, že ta klíčová změna je, že když zavřou Krunéřov a Počerady, tak budeme moci jezdit spalovacími motory ještě mnoho dekád, protože celá česká pozemní doprava nepřesahuje to, co způsobují teda Počerady a Prunéřov. Nicméně a ta oblast se týká několika oblastí. Musíme energii ušetřit, musíme energii obnovit a musíme energii zdanit. To jsou ty první tři obrázky, které jasně říká, že do 2030 musíme ve všech oblastech energetiky, včetně budov, a k ním se dostanou, ušetřit 36%, a že musíme nějak, že musíme 36% vlastně ušetřit a musíme mít 40% energetiky, které bude v budovách mít z obnovitelných zdrojů. O tom nebude diskuse. A teďka veliká diskuse je o naší části světa, kde máme centrální topení. S tím si Evropa strašně těžko ví rady. Já si vzpomínám na rok 2007, kdy jsem jako poslankyně Evropského parlamentu slyšela bulharské poslance kvílící zimou, když jim přestal jít ukrajinský plyn, což tenkrát řešil pan premiér Topolánek. Ta situace se nezměnila. My jsou části Evropy, kde mají topení zcela decentralizované, a jsou části Evropy, která má velký problém s vlastně vytápěním budov. A tady přichází teda nová zásadní legislativa, která se týká vlastně schopností Energy Performance Buildings Directive. Ani nevím, jak to řeknu česky. Směrnice o energetické účinnosti, náročnosti budov. Moc se omlouvám. Nezlobte se, ještě k vám sedím zády úplně hloupě. Bavíme-li se o energetice, tak v naší zemi všichni vidí ty velké zdroje, což jsou uhelné zdroje, které budeme muset uzavírat, abychom emise snížili. Já jenom se tady chci dostat skutečně k tomu, že mluvím k té lokální úrovni. Já u těch budov postupně budu víc a víc, ale v zásadě z mého pohledu ty velké znečišťovací zdroje, a to jsou v našem případě uhelné elektrárny, mně se skoro zdají být vyřešeny, protože když se podíváme na tu první žlutou tabulku, tak ta znamená takovou změnu ve finančnictví, že finanční zdroje z vlastně mezinárodně vlastněného kapitálu na území České republiky a nám v té uhelné oblasti asi udělají své. Ale to, co zatím nevidím, že bychom měli v naší zemi mechanismus, není jenom těžba uhlí a velké energetické zdroje, ale jsou to právě především ty budovy, budovy, budovy a budovy, a o budovách ještě budeme hovořit. Tou třetí oblastí je tedy oblast pozemní dopravy a právě dopravy, kde se budeme věnovat tomu, že se prostě není možné jezdit se spalovacími motory v této podobě. Je veliká snaha vytvořit nový spalovací systém pro leteckou dopravu, pro námořní plavbu. Je potřeba se věnovat kvalitě paliv, ale jsou to teda také ty emisní standardy u aut. Víte, že se do 2030 má vyrábět jenom 55% aut a potom v roce 2035 se nebudou v Evropě vyrábět žádná auta se spalovacími motory. A já se nechci tady dotýkat témata elektromobility, poslechněte si Radka Špicera nebo Luďka Niedermayera v mnoho jejich vykládáních. Nicméně z toho všeho, co jsem měla jako možnost pochopit, i z toho life cycle assessment, to znamená i z toho, když to auto vyrobíme z oceli, kterou, do které dáváme uhlí a ještě má potom elektriku z našeho Prunéřova, i pro území České republiky už je elektromobilita vlastně nižší emisní zátěží, než jsou automobily se spalovacími motory. Takový je fakt. O nových technologiích, jako je vodík, bylo řečeno mnoho, nejsem technolog, jenom chci upozornit na tento balík, že skutečně my jako spotřebitelé, vy jako místní zastupitelé a na té akční lokální úrovni si to zaplatíme v cenách dopravy.
celá ta věc má nejenom svoji výdajovou část, ale má také svoji příjmovou část, to je oblast, kde můžeme vlastně snižovat a kde vlastně dochází k tomu, že nějakým způsobem uhlík zachytáváme a jsme vůči němu, vlastně snižujeme ten emisní vývoz a to se týká samozřejmě oblasti biodiverzity, použití půdy a také nové evropské strategie pro lesy. Tam je ohromná celá nová rozsáhlá legislativa, která se na jedné straně říká farm to fork, to znamená, jakým způsobem budeme hospodařit s naším potravinovým hospodářstvím, jakým způsobem budeme se věnovat biodiverzitě, jakým způsobem vysadíme 30 milionů nových stromů a jakým způsobem očistíme 24 tisíc kilometrů řek, jestli se nemýlím, a jakým způsobem budeme chránit náš půdní fond a jakým způsobem budeme skutečně postupovat ve vztahu k lesům. A ten problém České republiky je nezměrný, protože skutečně naše lesy nám do veliké míry pomáhaly, je to tuším 13 milionů tun plus, nebo 6 milionů tun plus a jsme minus 13 milionů tun dole, takže ten propad způsobený kůrovcem je něco jako prst boží, protože já si myslím, že právě to, že ty lesy nemáme, znamená, že tady skutečně se musíme na té emisní straně velmi podílet a hledat tu náhradu za ty lesy, které jsme si nechali kůrovcem zaneřádit, takže možná, že třeba to zvýší i naše údolí. To naše působení v jiných oblastech. Tak a na začátku jsem mluvila o tom, kde peníze vezmeme, teď jsem mluvila o tom, kam je dáme a teď ten poslední oblast a to jsou, kde ty peníze jsou. A to je klimatický sociální fond, to je fond spravedlivé tranzice, je to inovační fond, je to modernizační fond a je to ten fond pro působení Evropské unie v celém světě. To, co já si myslím, že je pro vás strašně důležité a zatím to v Česku není diskutováno, zaměřit se na všechny informace týkající se klimatického sociálního fondu. Z klimatického sociálního fondu potečou do České republiky peníze, to jsou ty peníze, které budou muset být rozprogramovány tak, aby v naší zemi nenastala ta vážná energetická chudoba. Inovační a modernizační fond, to jsou veliké peníze pro veliké a střední podnikatele, ale vlastně pro ty domácnosti bude klíčové rozdělování prostředků z klimatického sociálního fondu. Tak a teďka se dostáváme k té jedné jediné úrovni, o které jsem tady strašně moc chtěla mluvit a já možná, jestli bych mohla vyskočit z této a přeskočit na jinou a sice na tu EDG. Já jenom trošku nastlačí čas. Jo, dobře. Ještě máme tři příležitosti. Jo, dobře, ježiš, tak já jsem nevím. Tak já budu rychlá. Ne, to je ono. Ne, to je to ono. To je moje. Ne. Jo, už tu mám. Když je brošur. Tak já se omlouvám, jako všichni řečníci jsem samozřejmě byla upozorněna na to, že jsem strašně dlouhá, tak já to všechno strašně přeskáču a pokusím se být strašně rychlá. Moment, já to nasdílím teďka. Je tam potřeba... Jo, tohleto. A klidně si můžete pak... A dáme to... Potom to bude k dispozici všem a... Jo, to je to nejveřejně dostupná. Tak. Tady jsou všechny ty věci, o kterých jsem mluvila, ty teda teďka rychle přeskáču, abych nezdržovala, protože tak ta největší věc, která mě dneska chybí každý den ve sdělovacích prostředcích a o které je potřeba mluvit, jsou energetika, budovy. Každý večer vidíme v televizi Marušku, která si stěžuje, že jí zdraží topení nebo že jí stokrát zdražili stopení, Jeníčka, který si stěžuje, že už má náklady na dopravu. Mě nesmírně mrzí funkce veřejných sdělovacích prostředků, které lkají nad situací místo, aby sdělili, že
A to jsou ta osudná, ostudná fakta. Ta situace už nikdy nebude lepší a ceny energií jak pro dopravu, tak pro bydlení nebudou klesat. Naopak do roku 2026 trvale a výrazně porostou. To tady asi bude pan kolega říkat. Nebo prostě oproti dnešku asi budou klesat. Dlouhodobě proti to. Budou růst. Dobře, ale já tím jenom chci říct, že je potřeba říct, že je potřeba něco dělat, že je potřeba sebou pohnout, že je potřeba skutečně těm lidem říct, že by měli nejenom měnit dodavatele energií, ale že by především měli hledat způsob, jak jim zateplit své domy, jak jim vyměnit své topení, jak jim najít jak ten nejlepší způsob, jak doma vytápět. Jsou to velmi jednoduché věci, ale ta čísla jsou prostě neskutečná a to je to, kde ta místní akční úroveň může mít veliký význam, protože z toho, jak my to odhadujeme i vlastně v těch jaksi ministerských a jiných sférách, je to to největší místo, kde na té lokální úrovni se musí něco udělat a musí se něco odehrát. Státní budov, těch se to bude týkat samozřejmě také, bude se to týkat všech budov, ale v zásadě největší energetické úspory, které můžeme udělat tím, že jako občani jsme k něčemu platní a jestli můžete vy jako místní akční síly něco udělat, tak je to skutečně jít okolo tak, abychom dokázali vysvětlit, že přijdou peníze, bude rozdělován klimatický fond a bude rozdělován. Dneska máme kotlíkovné, ale to bude daleko širší proces, kde skutečně z toho Evropského sociálního klimatického fondu by měla každá domácnost, která bude potřebovat prostředky a tak nějakým způsobem, čili 3% státních budov, 49% tepla v budovách by mělo být renewable a nějakým způsobem by se skutečně měla změnit a zlepšovat celá ta tepelná struktura. Takže já, protože jsem upozorňována na to, že jsem byla asi trochu dlouhá, protože jsem chtěla udělat nějaký přehled o tom, čeho všeho se to týká. Tato brožura, která se týká Evropského zeleného fondu, bude k dispozici a já bych jenom závěrem chtěla říct, tak na začátku získávejte data nikoli z Evropy a sledujte, co Evropa dělá, ale prosím pěkně, opravdu věnujte se místní dopravě a zejména se věnujte zateplení a budovám. Je to klíčové téma pro celou evropskou budoucnost a bezpečnost a tam můžete pomoci. Děkuju. Tak já děkuji Janě Hybáškové a děkuji, že byla dlouhá. Je to jako kdyby patřila k nám do rodiny. Ale Jana mě upozornila, že bohužel nemůže zůstat až do konce. Tak já teďka trošku nechám nějaký prostor pro dotazy. Hlavně bych byla ráda, kdyby došlo k té konfrontaci s Jirkou Kristem, jakožto vlastně předsedou Národní sítě místních akčních skupin. On bude mít na závěr velmi zajímavou prezentaci, kterou už možná bohužel neuslyšíš, ale tak kdyby náhodou Jirka měl teď nějaký dotaz, tak prosím. Nebo i někdo ostatní samozřejmě. Ne, tak já děkuji paní Hybáškové, jinak zdravím všichni tady ze Slezska Opavského. Děkuji paní Hybáškové za tu důvěru, která nám vkládá. My jsme možná silný nástroj, jako místní akční skupiny, ovšem údělem nástroje, že ho někdo musí uchopit a používat. A my máme někdy pocit, jako že ta naše síla využitá není. A zažili jsme mockrát situaci, že se připraví program, který se nám zdá docela jakoby dobře nafutrovaný penězma, ale pak se někde v zákulisí prostě objeví jiní nástrojové a ti si k těm penězům prostě najdou cestu s nás. Je údělem a možná i nejenom České republiky, že úředníci raději dělají menší počet velkých projektů, protože jim to jde líp od ruky, než že by se v podstatě ponořili do 10 000. Opravdu tohle to je správné měřítko. My máme 6 000 obcí, takže správné měřítko jsou 10 000, možná 100 000 projektů za těch 7 let. A do toho se málo komu chce. Takže ti velcí hráči si sáhnou na miliardy, možná na desítky miliard. Když se teď díváme, jak se dělí peníze z prvních podprogramů modernizačního fondu. A my jsme neustále odsouváni, ten náš start se posouvá a nakonec prostě nedosáhneme toho, čeho bychom dosáhnout mohli, kdyby nám byla dána ještě větší šance.
Takže to jenom upozorňuji, že na to musí být dva masky. Masky se na to soustavně připravují, ale pokud nám prostě nebude dána větší možnost, tak to prostě nevyjde. Jo, a já pak budu mluvit o těch poměrech. Jedno číslo, my jsme v desetiletce 2000 až 2010 instalovali obnovitelné zdroje tempem v řádu 10 MW za rok. Pak se to zvýšilo na 100 MW za rok, ale ta naše potřeba je 1000 MW za rok do roku 2030 a 2050. A tohleto, když řeknete před lidmi z MPO, tak vám rovnou nasadí buď náhubek, anebo svěrací kazajku. To prostě oni vůbec nepřipouští. Omlouvám se Jirkovi, nepřipouští, že by tohleto měla být vize České republiky. A já mám pocit, že oni pořád doufají v to, že se někde navrtá ložisko plynu nebo ropy, nebo prostě tady přistane nějaká mana energetická nebeská. A že se to nějak vyřeší. Ale hlavně, ať za to nemají odpovědnost oni po dobu svého působení v čele úřadu, nějakého odboru a podobně. Takže já tady nevidím ještě tu upřímnost a opravdovost to prostě udělat, spíš vidím snahu to nějak vyšvejkovat. A tím nechci prostě dávat nějaké negativní konotace k té perfektní přednášce, ještě jednou za ní děkuji, ale bude se muset jako to tempo, jestli dobře počítám, tak asi tak z 50 násoby. A tohle to není česká tradice, takže toho se trošku bojím. No, já teda, jestli můžu odpovědět, a můžu odpovědět rovnou, nebo jsem vidět, nebo nejsem vidět, nebo... Já vás vidím, ano. Děkuju. No, tak já bych v té první části, to znamená k těm velkým příjemcům finančních prostředků, mluvil jste tuším o modernizačním fondu, vám řekla, není to, já jsem státní úředník, tak je pro mě velice komplikované se vyjadřovat na této úrovni, nicméně z toho, co se můžete doslechnout od, myslím, povolaných lidí, jako je pan europoslanec Luděk Niedermayer, kterého stojí za to si opravdu poslechnout a vyslechnout v té obecné podobě a v té konkrétní potom té elektromobility určitě Radka Špicara, tak bohužel ta česká odpověď na plán obnovy je úplně opačná, než vy říkáte. My jsme podali největší počet projektů ze všech členských zemí Evropské unie, což mnozí odborníci, a teďka nechávám svůj vlastní názor stranou, hodnotí vysoce negativně. My bychom potřebovali základní modernizační infrastrukturní obnovy, ať už v dopravní infrastruktuře, digitální infrastruktuře, anebo energetické infrastruktuře. Naše dosavadní odpověď, a já doufám, že se to bude měnit, je 10 000 mini programů vytažených ze šuplíků úředníků všech ministerstev, které spolu mají velmi malou souvislost. Víte dobře, že jsou tam ohromné prostředky, které jsou žádány na zateplení energovodů z centrálních tepláren. To není příliš modernizační krok. Jo? Takže bohužel právě si myslím, že ta česká odpověď na ten plán obnovy je hodně neadekvátní svojí právě roztříštěností. Jo. A prostě 10 000 nesouvisejících malých kroků, tady mám projekt, tady mám, tady, říkám znova, to číslo je jasné, podali jsme největší počet projektů ze všech členských zemí. A ta druhá odpověď, co se týká, vy jste hovořil o modernizačním fondu, z toho všeho, co já o něm vím, je o tom inovačním, to není ten správný fond. Ten správný fond je právě ten Social Environmental Fund, který vůbec nevím, jak je plánován, že bude v České republice obhospodařován. A tam si myslím, že vaše občanská, společenská, politická role se od začátku vložit do toho, jakým způsobem bude tento fond obhospodařen. Jo, čili tam ten modernizační fond, to nechte stranou, to skutečně jsou veliký projekty, když se to můžete číst, ale prostě ta místní úroveň, to prostě to zateplení se nevyřeší bez mezi článku, jako jste vy, a tam ta vláda bude toho partnera potřebovat a je potřeba hledat, kde se s tím
tím partnerem budeme bavit. A co se týče té poslední úpravy té rychlosti, Česká republika je stále přesvědčena, že jádro spadne do taxonomie a že to vyřešíme jadernou energií. A diskuse o jaderné energii je legitimní, určitě není nelegitimní. Jo? My z toho plynu máme 6-7%, ne víc. Čili my nějaké tranziční období budeme potřebovat a MPAO je stále přesvědčeno, že to budou ty nukes, které budou plně zařazeny do taxonomie. Akorát budoucnost odpoví, ale já si myslím, že dělají chybu, když sázejí pouze na jednu trajektorii. Můžu poprosit, musíte ale vysvětlit asi, co je to taxonomie, to je to většina lidí. To musím prostě vysvětlit. Tak taxonomie je jedna evropská legislativa, jeden veliký evropský zákon, který říká, na které prostředky jsou ty zelené, nebo které cesty, nebo které procesy, nebo které technologie, které nástroje, čili do čeho se ty prostředky, které jsou investovány, smí investovat a nesmí. V současné době jádro v té taxonomii, v tom vymezení, do čeho se smí investovat tyto zelené prostředky, není. Nicméně předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen několikrát zmínila i oblast jádra v těch svých posledních a teď běží diskuse o tom, zda to jádro bude tranziční nebo nebude. Zatím to tam prostě zmíněno není, ale jsou tací, kteří říkají, že bez zahrnutí jádra aspoň jako přechodného nástroje v zásadě se do zelené dohody v České republice nevejdeme. Já jenom opakuji to, co jsem se doslechla, čili tam je ten zájem MPAO se nebavit s drobnými podnikateli v té oblasti energetiky, ale tuším, že nová vláda půjde možná se změnami kompetenčního zákona a s přesunem energetiky do jiné oblasti. A tam si právě myslím, že ta role těch mask bude v tom, jak diskutovat energetiku stavebnictví. Děkuji. Já bych možná jenom doplnil, že taxonomie neříká, do čeho se může investovat, ale do čeho může investovat Evropa. Evropské veřejné peníze. No, to je ten rozdíl. Nadále nezakazuje, když v taxonomii jádro nebude, tak to neznamená, že Česká republika nebo subjekt z České republiky nemůže, nesmí investovat do jádra. Jako je potřeba si ne, to se omlouvám, já jsem myslela... Ne, já jsem myslela ty peníze z fondu obnovy, promiňte, to bylo nepřesné. Samozřejmě my jako stát můžeme investovat do čeho potřebujeme, ale není to ta cesta, která v tento okamžik je zahrnutá v té evropské taxonomii. A ještě je potřeba zmínit tu poslední věc, kterou jsem nezmínila, která je, a to je Do Not Substantial Harm. Je nové pravidlo v celé té legislativě, které říká, že jakákoliv investice z těch evropských prostředků, která přichází, ale ony jsou řádově větší než naše rozpočtové prostředky v tento okamžik, nesmí způsobit škodu životnímu nebo zásadní škodu životnímu prostředí. A tam je právě ta diskuse o tom jádru velice hluboce vedena. Děkuju. Je potřeba si říct, že ta taxonomie není jenom o emisích CO2, ale je tam dalších 5 oblastí, a to Do No Substantial Harm. Znamená, že nesmím omezit žádnou tu další činnost. To znamená, nemůžu investovat do projektů, které by třeba výrazně omezily CO2, ale na druhou stranu výrazně snížily biodiverzitu. To znamená například obrovské přehrady z tohohle hlediska mají trošku problém a teda a teda. Takže tady to je jenom ten. Já bych tu debatu o energetice, s tou bych počkala, protože Vláďa Kubeček je na to opravdu naslovokovaný expert, takže bych to odložila až potom a možná bych dala slovo Jirkovi, který takový ty základní souvislosti teďka řekne. Ono, jsme viděli z té prezentace Jany Hybáškové, že jsou to velké peníze a tak samozřejmě ty pravidla jsou taky náležitě složitá, není snadné se v tom vyznat. Tak Jirko, prosím, trošku do toho vnes nějaké jasno. Dobrý den, já se budu snažit být trochu rychlý. Mám několik poznámek ještě k tomu, co říkala tady Jana Hybášková. První je,
že oficiální překlad European Green Deal je zelená dohoda pro Evropu. Používá to i prostě Evropský parlament všichni. Ale musíme tam trošku dávat pozor. Ono se nám vyskytuje ještě New Green Deal a to je úplně něco jiného. To je vlastně to, co se prosazuje v Americe, to, co částečně prosazují někteří jaksi lidé, kteří chtějí změnit prostě ekonomické paradigma, ale to je prostě New Green Deal je úplně něco jiného. To je opakování toho snaha vlastně poválečného New Dealu a je to něco jiného. Další je, že ta zpráva IPCC, to shrnutí pro politiky, je k dispozici na webu Ministerstva životního prostředí v češtině, což může dost lidem pomoct. Byla tam ještě o teplotě v České republice. Teplota v České republice oproti roku 60 už dneska stoupla o 2,1 stupně Celsia. Jo? Celosvětově to máme 1,1 stupně a u nás už je to 2,1 stupně. Měl jsem poznámku k lodím, lodě, kouřej. Ale toho CO2 relativně na to, co připravují, vyemitují hrozně málo. Jo? Tam je problém v sazích. Když jede prostě zboží z Ameriky, z Jižní Ameriky k nám, tak daleko největší uhlíková stopa je ta kamionová přeprava z přístavu do konce. Tak, to je všechno. A já půjdu rychle, protože...